Hlášení o výluce. Autobus náhradní dopravy číslo 92864 linky U14 ze směru Rakovník Záplav přijede ke stanovišti náhradní dopravy. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Autobus náhradní dopravy dále pokračuje ve směru Chomutov a Jirkov, předpokládaný odjezd 6:51. Upozorňujeme, ve stanici Krupá je třeba přestoupit na vlak. Upozorňujeme, stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Hlášení o výluce. Autobus náhradní dopravy číslo 92863 linky U14 ze směru Jirkov přijede ke stanovišti náhradní dopravy. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Autobus náhradní dopravy dále pokračuje ve směru Rakovník, předpokládaný odjezd 7:16. Upozorňujeme, stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Hlášení o výluce. Autobus náhradní dopravy číslo 92870 linky U14 ze směru Rakovník přijede ke stanovišti náhradní dopravy. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Autobus náhradní dopravy dále pokračuje ve směru Chomutov a Jirkov, předpokládaný odjezd 10:22. Upozorňujeme, ve stanici Krupá je třeba přestoupit na vlak. Upozorňujeme, stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Hlášení o výluce. Autobus náhradní dopravy číslo 92870 linky U14 ze směru Rakovník přijede ke stanovišti náhradní dopravy. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Autobus náhradní dopravy dále pokračuje ve směru Chomutov a Jirkov, předpokládaný odjezd 10:22. Upozorňujeme, ve stanici Krupá je třeba přestoupit na vlak. Upozorňujeme, stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Hlášení o výluce. Autobus náhradní dopravy číslo 92871 linky U14 ze směru Jirkov přijede ke stanovišti náhradní dopravy. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Autobus náhradní dopravy dále pokračuje ve směru Rakovník, předpokládaný odjezd 13:31. Upozorňujeme, stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Hlášení o výluce. Na stanovišti náhradní dopravy nastupujte do autobusu náhradní dopravy číslo 92878 linky U14 ve směru Chomutov a Jirkov, předpokládaný odjezd 18:21. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Upozorňujeme, ve stanici Krupá je třeba přestoupit na vlak. Hlášení o výluce. Na stanovišti náhradní dopravy přestupujte do autobusu náhradní dopravy číslo 92878 linky U14 ve směru Jirkov, předpokládaný odjezd 18:21. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražím budovou.